Zdravíme fanoušky Derby podcastu. Chceme vás ještě touhletou formou pozvat na středeční sledovačku Česko-Turecko k nám do Stromovky na Palouček. Je tady, jak vidíte, krásná pořádná telka, je tady dobrý pivko, je tady občerstvení, je tady všechno. Takže doufáme, že dorazíte a že se tady budeme dívat s váma. Čau, ale jak můžeš vidět, tak Jenda nemá pampelišku, ale pivo. Vystoupil z komfortní zóny, tak vystupi ty a dodáš ve středu mrknout na českou repre, Česko-Turecko. Hraje se ve 21 hodin, takže si myslím, že my tady začneme v kolik, tak 6-7? 6 tady budeme určitě, no. A určitě vás poprosíme, protože není tady neomezeně míst, tak vy z vás, kdo máte zájem dorazit, napište do komentářů, kolik vás přijde, aby jsme mohli pro vás zabrat místo. A já dám zároveň do komentářů znova adresu tohoto místa, abyste věděli, kam máte přijít.